Víte o tom, že přímo teď pod vašima nohama nebo ve vašem oblíbeném květináči probíhá tichá katastrofa? Většina lidí si myslí, že jejich rostliny umírají kvůli nedostatku vody nebo špatnému světlu. Ale co když vám řeknu, že skutečným důvodem je to, že vaše půda je doslova mrtvá? Dnes vám ukážu něco, co změní váš pohled na pěstování rostlin. Představím vám naprosto geniální trik za pouhé $2. Trik, který dokáže oživit i tu nejvysušenější a nejvyčerpanější hlínu, a to doslova přes noc. Žádná drahá chemie, žádné složité postupy. Slibuji vám, že po zhlédnutí tohoto videa už nikdy nepůjdete do obchodu pro drahá syntetická hnojiva. Možná si teď říkáte, že to zní až moc dobře na to, aby to byla pravda. Že přece všichni zkušení zahrádkáři používají ty barevné lahvičky z reklam. Ale to je právě ten největší omyl. Průmysl s hnojivy vám lže, aby z vás vytáhl peníze. Dnes tento mýtus společně zboříme a ukážeme si tajemství, které příroda používá miliony let. Takže, jste připraveni zjistit, jaká levná věc z vaší spíže dokáže zázraky? Napište mi hned teď do komentářů, jestli věříte v přírodní metody, nebo se raději spoléháte na chemii z obchodu. Jsem moc zvědavý na vaše názory. Abychom pochopili, proč tento levný trik tak fantasticky funguje, musíme se na chvíli vrátit do minulosti. Po desítky let nás učili, že k pěstování silných a zdravých rostlin potřebujeme přidávat 3 hlavní prvky. Dusík, fosfor a draslík. Určitě to znáte ze všech těch etiket na hnojivech. Tento přístup ale začal až někdy v polovině 20. století, kdy se rozmohl chemický průmysl. Lidé si tehdy mysleli, že přírodu přechytračili. Začali sypat do polí a zahrad tuny syntetických solí. Krátkodobě to přineslo obrovské výnosy. Ale dlouhodobě? Dlouhodobě jsme začali půdu ničit. Zapomněli jsme totiž na jeden naprosto klíčový pojem. Tím pojmem je půdní mikrobiom. Půda totiž není jen mrtvá hmota, ve které drží kořeny. Je to složitý, obrovský a neuvěřitelně živý systém, plný bakterií, hub a dalších mikroskopických dělníků, kteří pro rostliny dělají tu nejtěžší práci. A právě na tyto malé hrdiny se dnes zaměříme. Možná to znáte z vlastní zkušenosti. Přijdete do velkého zahradnictví a vidíte ty nekonečné regály plné plastových lahví. Všechny slibují naprosté zázraky. Slibují obrovská červená rajčata, nádherné pestrobarevné květy a sytě zelený trávník. A vy poslušně platíte stovky nebo dokonce tisíce korun. Věříme mýtu, že bez chemických hnojiv to prostě nejde. Průmysl z hnojivy nás dokonale přesvědčil, že naše půda je jen prázdná nádoba. Obyčejná nádoba, do které musíme neustále lít drahé roztoky, aby v ní vůbec něco vyrostlo. Ale co když je to všechno úplně jinak? Co když ty lákavé barevné lahvičky vaší zahradě ve skutečnosti dlouhodobě nesmírně škodí? Syntetická hnojiva totiž fungují jako rychlá, ale nebezpečná náplast. Rostlina sice dostane okamžitou dávku živin a rychle povyroste, ale samotná hlína pod ní strašlivě trpí. Agresivní soli z těchto umělých hnojiv doslova ničí přirozené prostředí. Vysušují zemi a zabíjejí to dobré a živé, co v ní ještě zbylo. Vemte si to takhle. Je to jako krmit malého člověka jen sladkostmi a energetickými nápoji. Na chvíli má obrovskou spoustu energie, běhá všude kolem, ale velmi brzy skolabuje vyčerpáním. A navíc mu zničíte zdraví. Přesně to děláme našim rostlinám. Zapomněli jsme, jak to dělá příroda sama. Pojďme si tedy vysvětlit, jak to funguje v přirozeném prostředí. V lese přece nikdo nechodí s plastovou konvičkou plnou modrého prášku. Nikdo tam neměří mililitry hnojiva na litr vody. Přesto tam všechno bují, roste, kvete a neuvěřitelně voní. Příroda má svůj vlastní, absolutně dokonalý systém. Země totiž není jen nějaká nečistota nebo špína. Je to obrovský živý organismus. Představte si tu hlínu jako obrovské rušné velkoměsto. A v tomto městě žijí miliardy drobných obyvatel. Jsou to půdní bakterie, prospěšné houby, prvoci a další mikroskopičtí tvorové.
Každá lžička zdravé hlíny obsahuje více těchto živých organismů, než je lidí na celé naší planetě Zemi. Zkuste si tu obrovskou představu uvědomit. Tito mikroby jsou ti praví hrdinové. Oni rozkládají organický materiál, uvolňují z něj minerály a doslova je servírují přímo ke kořenům vašich rostlin v té nejlepší možné podobě. Když je toto mikroskopické město plné života, vaše rostliny mají k dispozici nepřetržitý bufet plný těch nejkvalitnějších živin. Pokud ale použijete chemické hnojivo, je to, jako byste na toto krásné město shodili toxickou bombu. Město zemře, bufet se zavře a rostlina se stane závislou jen na tom, co jí uměle dodáte vy. A teď přichází ten zásadní moment. Jak toto zničené a mrtvé město znovu oživit? A jak to udělat rychle a levně? Tady vstupuje do hry náš úžasný trik za $2. Tím naprostým zázrakem, který tohle všechno dokáže, je obyčejná nesýřená černá melasa. Ano, slyšíte naprosto správně. Obyčejná melasa, hustý tmavý sirup, který možná vaše babička používala při pečení perníku nebo cukroví. Tato nenápadná surovina stojí v obchodě pár desítek korun, ale pro vaši zahradu má hodnotu zlata. Většina lidí si myslí, že cukr je dobrý jen pro lidi. Ale to je velký omyl. Melasa je vlastně vedlejší produkt při výrobě cukru z cukrové třtiny nebo cukrové řepy. Obsahuje nejen velkou spoustu přírodních sacharidů, ale je také doslova nabitá obrovským množstvím minerálů. Najdete v ní vápník, hořčík, železo i draslík. Všechny ty důležité látky, které zbyly po procesu krystalizace bílého cukru. Je to takový hustý, tmavý multivitamín. Zatímco běžná hnojiva stojí stovky korun za malou lahvičku, sklenice melasy vás vyjde na pouhé $2 a vydrží vám téměř celou zahradnickou sezónu. Je to nejpřísněji střežené tajemství profesionálních ekologických zemědělců po celém světě. Ale proč zrovna melasa? Co se stane, když ji přidáte do země? To je na tom to nejkrásnější. Vy vlastně vůbec nekrmíte samotnou rostlinu. Ani v nejmenším. Vy krmíte ty miliardy hladových dělníků v půdě, o kterých jsme si povídali před chvílí. Krmíte to mikroskopické město. Když smícháte melasu s vodou a nalijete ji na mrtvou hlínu, stane se něco úžasného. Půdní bakterie a prospěšné houby naprosto milují přírodní cukry. Je to pro ně ten nejsnazší a nejrychlejší zdroj obrovské energie. Představte si partu unavených dělníků na stavbě, kteří už nemají sílu pracovat. A vy jim najednou přivezete obrovskou krabici plnou horké pici a silné kávy. Přesně tohle udělá melasa s půdními mikroby. Zažijí okamžitý přísun energie. Okamžitě se probudí z letargie, začnou se neuvěřitelně rychle množit a pustí se do práce. Začnou okamžitě rozkládat veškerou organickou hmotu, která v hlíně ležela ladem. Začnou uvolňovat minerály a přeměňovat je do formy, kterou mohou kořeny rostlin snadno nasát. Je to naprosto geniální mechanismus přírody. Vy nedáváte živiny rostlině. Vy zaplatíte mikrobům melasou a oni tu těžkou práci s výživou rostliny odvedou úplně sami a naprosto dokonale. Nyní si pojďme velmi podrobně vysvětlit, jak tento kouzelný elixír správně připravit. Aby náš trik za $2 fungoval na 100%, musíte dodržet jeden naprosto kritický detail. Jde o vodu. Tohle je mýtus, na kterém spousta začátečníků ztroskotá. Myslí si, že stačí napustit vodu z kohoutku a jít na to. Ale pozor, voda z vodovodu obsahuje chlor nebo chloramin. A proč se dává chlor do pitné vody? Ano, správně, aby zabíjel bakterie. Jenže my chceme naše prospěšné půdní bakterie zachránit a nakrmit, ne je okamžitě zabít. Proto musíte vodu z kohoutku nechat alespoň 24 hodin odstát v otevřené nádobě. Chlor během té doby z vody bezpečně vyprchá. Nebo, což je ještě lepší, použijte čistou dešťovou vodu ze sudu. Jakmile máte připravenou tu správnou vodu bez chloru, ohřejte malé množství, třeba 1 hrnek, aby byla vlažná. Do této vlažné vody přidejte 1 až 2 polévkové lžíce nesýřené černé melasy. V teplé vodě se ten hustý sirup krásně a rychle rozpustí. Pak tuto sladkou směs vlijte do velké 4litrové konve s odstátou vodou a důkladně promíchejte.
Tento poměr je naprosto ideální. Nepotřebujete žádné speciální odměrky ani ochranné rukavice. Je to naprosto čistá, vonavá a naprosto bezpečná práce. Máme připravený náš kouzelný elixír, ale teď přichází na řadu otázka, kdy ho vlastně použít. Časování je totiž klíčem k tomu, aby hlína ožila doslova přes noc. Většina lidí zalévá své zahrádky brzy ráno nebo naopak v pravé poledne, když si myslí, že rostliny mají největší žízeň. Zde ale musíme postupovat úplně jinak. Chystáme se přece aplikovat živý biologický budič. Přímé, ostré sluneční světlo a vysoké denní teploty mohou naše probouzející se bakterie na povrchu hlíny velmi snadno zničit dříve, než se stihnou schovat hlouběji do země. Proto je naprosto nejlepší čas na tento trik pozdě večer, těsně po západu slunce. Představte si to tak, jako byste své rostliny, a to malé mikroskopické městečko, ukládali ke spánku s vydatnou večeří. Když nalijete roztok melasy na záhony nebo do květináčů večer, voda se nebude na slunci rychle odpařovat. Cukry a minerály budou mít celou dlouhou chladnou noc na to, aby se pomalu a hluboko vsákly přesně tam, kde jsou nejvíce potřeba. Do prostoru přímo kolem kořenů. Zatímco vy budete v klidu spát ve své posteli, pod povrchem vaší zahrady nebo ve vašem obýváku začne ta největší a nejrušnější noční směna, jakou si jen dokážete představit. Pojďme se podívat na to, co přesně se děje pod zemí během těch následujících 12 hodin. Jakmile sladký roztok vsákne do vysušené hlíny, první bakterie zachytí stopy melasy. Informace o zdroji bohaté energie se mikroskopickým městem šíří jako blesk. Během několika málo hodin dojde k obrovské populační explozi. Bakterie a houby se díky snadno dostupným cukrům začnou dělit a množit neuvěřitelným tempem. Během jediné noci se jejich počet může zdvojnásobit, ztrojnásobit nebo i zdesetinásobit. Tito malí tvorové začnou okamžitě produkovat speciální enzymy. Tyto enzymy fungují jako malé chemické továrny, které začnou rozkládat tvrdé hroudy hlíny, staré zbytky kořenů a zablokované minerály, které tam zanechala stará syntetická hnojiva. Uvolňují vázaný vápník a fosfor. Kromě toho začnou tyto mikroorganismy vylučovat lepkavé látky. Tyto látky začnou slepovat drobné částečky prachu a písku do větších, stabilních hrudek. Tím se v zemině začnou vytvářet malé vzduchové kapsy a chodbičky. Mrtvá udusaná hlína, která dříve připomínala tvrdý beton, se začíná pomalu, ale jistě proměňovat zevnitř. Začíná dýchat, ožívá. A pak přijde ráno. Vyjdete ven na svou zahradu, nebo přijdete ke svému oblíbenému velkému fíkusu v rohu místnosti. Možná na první letmý pohled neuvidíte obrovský rozdíl, ale stačí se sehnout blíž a zapojit své smysly. První věc, kterou zaznamenáte, je vůně. Mrtvá hlína většinou nijak nevoní, nebo páchne trochu zatuchle a prachově. Ale nyní ucítíte tu nádhernou, hlubokou, bohatou a sladkou vůni lesa po čerstvém dešti. Této specifické vůni se říká geosmin a je to naprosto jasný důkaz toho, že půdní bakterie pracují na plné obrátky. Pak zkuste do zeme sáhnout rukou. Zatímco včera byl povrch možná tvrdý, popraskaný a voda po něm jen stekla, dnes bude povrch na dotek mnohem měkčí a poddajnější. Vytvořila se tam ta správná drobtovitá struktura, o které sní každý zahradník. Voda se nyní krásně drží uvnitř, místo aby hned vytekla ven spodem květináče. Ty malé, neviditelné lepkavé látky, které v noci bakterie vyrobily, udělaly svou práci. Za pouhé $2 a jedinou noc jste nastartovali proces, který by jinak pomocí drahé chemie trval měsíce a dost možná by se nikdy pořádně nepovedl. Vrátili jste zemi její přirozenou schopnost fungovat. To ale zdaleka není všechno. Probuzení bakterií je jen první krok v obrovském řetězci událostí. Když máte v půdě zdravou a obrovskou populaci mikrobů, začne to okamžitě přitahovat další a mnohem větší pomocníky. Během několika málo dní si můžete všimnout, že se do vašich záhonů stěhují žížaly.
Žížaly naprosto milují sladkou, mikrobiálně bohatou zeminu. Jsou to ti nejlepší a nejpracovitější zahradníci na světě. Jakmile ucítí, že se půda oživila, přijdou a začnou v ní tvořit své dlouhé chodbičky. Tím ji budou dále dokonale provzdušňovat. Navíc budou produkovat svůj vlastní trus, což je to vůbec nejkvalitnější hnojivo, jaké si můžete přát. A to nejlepší na tom celém je, že tento proces je zcela samoudržitelný. Jakmile jednou toto kolo života pomocí našeho levného triku s melasou pořádně roztočíte, už ho nebudete muset neustále postrkovat umělými přípravky. Vaše rostliny si začnou budovat masivní a silný kořenový systém, protože pro ně bude mnohem snazší růst v takto měkké a bohaté zemině. Přestanou být závislé na vašem pravidelném sypání chemických granulí. Získají obrovskou imunitu proti škůdcům a chorobám, protože zdravá půda znamená zdravou rostlinu. Nyní ale musím zbořit jeden velmi nebezpečný mýtus, který mezi nadšenými zahrádkáři často koluje. Lidé si velmi často myslí, že když jedna lžíce této sladké dobroty funguje tak skvěle, tak 5 lžic musí fungovat přece 5krát lépe. Tohle je obrovská a velmi častá chyba. Pamatujete na náš příklad s dělníky a pizzou? Když jim dáte 1 nebo 2 krabice, budou nadšení a plní energie. Ale když je donutíte sníst 10 krabic najednou, bude jim strašně špatně a neudělají vůbec žádnou práci. Stejné je to s naší zeminou. Pokud tam nalijete příliš mnoho melasy naráz, vytvoříte tak obrovské množství bakterií, že spotřebují veškerý volný kyslík i dusík v hlíně. Tím své rostliny paradoxně udusíte a vyhladovíte. Přemíra cukru navíc může podpořit růst těch špatných, škodlivých plísní. Proto vás prosím, dodržujte náš přesný poměr 1 až 2 lžic na obrovskou konvici vody. Tohle kouzlo není o obrovském množství, ale o jemném a přesném nastartování biologických procesů. A pokud by vás napadlo nahradit tmavou melasu obyčejným bílým rafinovaným cukrem, tak na to rovnou zapomeňte. Bílý cukr neobsahuje vůbec žádné cenné minerály, je to jen prázdná kalorie, která celému křehkému systému spíše uškodí. Možná si teď říkáte, že tento skvělý postup je určený jen pro velké venkovní zahrady, záhony se zeleninou nebo obrovské trávníky. Omyl. Tento trik za $2 je naprosto fantastický i pro vaše domácí pokojové rostliny. Ty totiž trpí ještě více než ty venkovní. Jejich celý vesmír je omezen jen na ten malý plastový nebo hliněný květináč, ve kterém rostou. Nemají šanci natáhnout kořeny někam jinam, když se jim vyčerpají živiny. Půda v pokojových květináčích časem neskutečně degraduje. Stává se z ní tvrdý kámen a soli z běžné vody ji ucpávají. Aplikace našeho melasového roztoku pokojovkám nesmírně uleví. Jen u nich doporučuji používat ještě slabší koncentraci. Stačí 1 malá čajová lžička na velkou PET lahev s vodou. Vyzkoušejte to na rostlině, která už dlouho neroste. Schazuje žluté listy a vypadá, že to má spočítané. Připravte roztok, večer ji štědře zalijte a sledujte, co se bude dít během následujícího týdne. Uvidíte, jak se listy začnou znovu napřimovat, zlepší se jejich barva a brzy se objeví úplně nové, zářivě zelené výhonky. Je to pohled, který vás naplní obrovskou radostí. Závěrem k této hlavní části musím přidat ještě jeden skvělý tip, jak tento trik povýšit na absolutní mistrovskou úroveň. Melasa sama o sobě funguje jako dokonalý startér, ale pokud chcete zažít skutečný zahradnický zázrak, zkombinujte ji s obyčejným kompostem. Pokud si doma děláte takzvaný kompostový čaj, což je vlastně jen voda, ve které jste nechali louhovat trochu dobrého kompostu, přidejte do něj lžíci naší oblíbené melasy a nechte to pár hodin bublat. Cukry z melasy rozmnoží ty správné mikroby z kompostu do naprosto astronomických čísel. Vznikne vám elixír života, za který by komerční farmáři platili zlatem, a vás to nestálo skoro vůbec nic. Tímto přístupem se naprosto vymaníte ze závislosti na velkých koncernech, které vyrábějí hnojiva. Ušetříte ročně tisíce korun, ale co je mnohem důležitější, vytvoříte si kolem sebe naprosto zdravé, silné a stabilní prostředí.
Vaše rajčata budou mít plnější a sladší chuť, vaše květiny budou mít obrovské a zářivé květy a vaše pokojovky se stanou pralesními obry. A to všechno díky tomu, že jste přestali krmit rostlinu chemií a začali jste konečně krmit samotnou zemi. A to je přesně to největší odhalení dnešního dne. Celé ty roky jsme se snažili řešit problémy od konce. Kupovali jsme ty nejdražší přípravky, bojovali s nemocemi rostlin a trápili se nad uschlými listy. Byli jsme přesvědčeni, že chyba je v nás, že nemáme ten správný zahradnický talent. Ale skutečný problém, ten obrovský zvrat, spočívá v tom, že jsme úplně zapomněli na to nejdůležitější. Na tu tichou, neviditelnou, ale naprosto klíčovou mikroskopickou armádu přímo pod našima nohama. Zjistili jsme, že půda není jen hlína, ale pulzující velkoměsto života. A že za pouhé $2 pomocí obyčejné černé nesýřené melasy dokážeme toto město probudit z hlubokého spánku doslova přes jedinou noc. Vytvořili jsme zázračné podmínky, ve kterých si příroda dokáže poradit úplně sama, přesně tak, jak to dělá už miliony let. Shrnuto a podtrženo. Zapomeňte na drahá syntetická hnojiva, která vaši zemi jen pomalu zabíjejí solí. Stejčí odstátá voda bez chloru, lžíce melasy, správné večerní načasování a vaše půda znovu začne dýchat a ožije. Děkuji vám ze srdce za to, že jste dnešní video sledovali až do úplného konce. Věřím, že tento jednoduchý trik od základů změní způsob, jakým se staráte o své zelené přátele. Pokud pro vás byly tyto informace užitečné, nezapomeňte prosím kliknout na tlačítko odebírat, abyste nepřišli o další tajné triky. Určitě dejte tomuto videu like a teď mám na vás jednu důležitou otázku do komentářů. Na jaké konkrétní rostlině tento melasový zázrak vyzkoušíte jako první? Bude to ta smutná pokojovka v rohu? Nebo rovnou celý záhon s rajčaty? Napište mi to dolů, těším se na každou vaši odpověď.